Marku, máte za sebou zápas v Havlíčkově Brodě, odkud jste přivezli v úvozovkách povinné 3 body, ale asi jednoduché to nebylo soudě podle toho výsledku. Vůbec ne, tak my jsme věděli, že Brod se vlastně chce odlepit do toho dna. Mají tam nějaké posily, hrali důrazně, rychle brusili, hrali hodně dobře, jako jsme to překvapilo a tak jsme museli makat až do konce a vezeme 3 body. Jak moc náročné na psychiku jsou takovéhle zápasy, kdy v podstatě všichni očekávají 3 body a bere se to v úvozovkách jako povinnost, jak už jsem říkal? Tak tady už jsou asi všichni zvyklí, jako my musíme vyhrávat s každým, když chceme i za tím svým cílem, ale tak hlavně, že vezme 3 body. No. Bylo hodně nepříjemné, že se domácí dostali do vedení? Tak nepříjemné, no tak vždycky je to nepříjemné, když musíte dotahovat, ale nečekaně to nezavřeli, hráli furt aktivně až do konce zápasu, brusili, napadali naše beky, prostě hráli rychlý hokej a takže nepříjemné to bylo celý zápas. Dokázal byste vybrat jeden klíčový moment toho zápasu, který rozhodl o tom, že jste si odvezli ty 3 body? A myslím si, že jsme měli včera dost vyloučených, takže jsme ubránili, myslím všechny, nebo jestli ten jeden gol padl z přeslovky, teď nevím jejich, takže jsme asi ubránili ty oslabení, co tam byly, no, bylo jich hodně. Bylo důležité, že jste ještě do první přestávky vyrovnali, že Havlíčkův Brod nevedl v přestávce? No, určitě, já si myslím, že jo, že vždycky čím dřív vyrovnáte, tak je to lepší a konec jsme to ještě i otočili, takže super. Pro vás odměna v podobě gólu po těch letošních lapálích se zdravím, asi velká úleva. Jo, byl jsem rád, no, tak na trestné střílení, no, tak samozřejmě jsem byl rád. Věděl jste dopředu, co uděláte? Ne, chtěl jsem střílet, ale on to docela tam jsem neviděl místo, tak jsem zkusil kličku a ještě si to tam spadlo, no. Zeptám se ještě k tomu zdraví. Zažil jste ve své kariéře nějakou sezónu, kde od začátku vás provázely takovéhle problémy jako letos? No, možná v těch 16 asi nebo 17 jsem měl koleno, obě v sezóně jako špatný, ale jinak od té doby potom ne asi. Je to hodně náročné na psychiku? No, je to dost náročné, protože zase po zranění se musíte připravit, natrénovat, přitěšíte na zápas a hned při další zranění, tak zase znova všechno a furt dokola, no, je to docela náročné. A vy osobně potvrdíte tu tezi, kdy se říká, že marodit je možná horší než normálně trénovat, že ta rehabilitace a rekonvalescence je náročnější než samotné tréninky, možná i časově? Jo, je to záleží na typu zranění, ale někdy to tam je hodně náročné s nima, no.